Je to určený pro profesionální hasiče, dobrovolní hasiče a hasiče podniků. Ono je potřeba naučit se po těch schodech chodit, protože když po nich člověk neumí běhat, tak je potřeba nasadit dole jedno tempo a držet ho, pokusit se ho držet celou dobu až nahoru. Jo, takže když začnu dole jít po 2 schodech, tak bych po 2 schodech měl vylézt až nahoru, ale je to každýho věc, že je to hlavně o tom, že člověk si musí říct, že tam potřebuje doběhnout. No, většinou, když přiběhnete do toho cíle, tak jediný, na co se zmůžete, je padnout na madračku, která tam je nachystaná a jste rádi, že z vás někdo tu těžkou výstroj sundá. Kolem 25 kg záleží na typu dejchacího přístroje, jak je velká lahev a co to je za typ. Touhle dobou já jsem byl vlastně nahoře. Naber. Minuta 10. Pojď. Já bych chtěl to zažít. No, ale s dobrým koncem předpokládám. Samozřejmě. Si můžu teda na tu stejnou otázku. Toužit potom běhat nahoru a snášet dolů ty lidi, je to sice fajn pocit, člověk si opět sáhne na vlastní dno, ale má to strašný riziko. Pokud vy tam pak nevyběhnete, tak toho člověka už nemá kdo snést. Vy jste ten, kdo tam prostě musí dojít a musí se s tím člověkem i vrátit. Pro vás už tam nikdo další teoreticky nepřijde, protože vy jste tam přišel pro lidi. Takže ono by bylo lepší jenom trénovat a raději to nepoužívat a dbát na to, že se nikdy nic takového nestane.